Na syna tady běhala. Na syna tady běhá, Šašku. To je normálně jak skrubáň, ale... psinec. Jo. No jo. No krasavice. No krasavice, no. No jo, jo. Já nevím, kde ty seš. Oni jsou všichni si podobný. Nevím, to tam. No já tě pustím, počkej. Ty taky. To je Hugo tohle, ten je tady na dovolené. My máme taky dítě na táboře, u babičky. No. Já si tě vemu domů, ty jsi taková milá. Vemu si tě. Já budu. Jde pak i Tinečka. No jo, to asi. No pak je Tina, to utekla někam. Tady je Tinuš, Tinuška. No jo, to jsou pešáci. Tuhle vám nemůžu. Tuhle to je, to je sladká. Ano, to je sladká, to je Dejzinka a Mikuláš. Tak Dejzi, tak ta u nás byla. To je Dejzinka a Mikuláš, ano. Dejzinka u nás byla a Jiskra u nás byla. Teď jsme byli v tom, v Boleslavi, ale jako posuzoval za nekantu Nemču a to je, co je malá kamena, ten to vyhraje, že jo. Já jsem ruslení, takže byla druhá. Bobina dostala vedečko, protože oh, je málo, to je tam ta Ale Marti, Tinuška, ke mně si přišlo silně. Že je málo otrhaná, oni to trhají úplně do hola, že je má málo otrhanou, jinak že je jako posudek, jak to. A ještě jsme sebou měli jednoho blondiatýho psa Fantisina, ročního. Ten věk. Jak se snáší ten fox, který je prostě moc? Když je utahaná, tak je to v pohodě, tak leží jako to, to je v pohodě, ale jináč, babička leží, spává na gauči. No, tam se, u mě v té černé kabelce, Marti. Už to cítím. Co, hlavu? Ne, už ho osypám. Já se teď osypávám ze psa. Ježišmarja. Fakt. To je vy. Já se taky jdu se tam. Já musím vzít ten. A to, já to rovnou. Odeto. Odet. Odetko. No, co to bylo? Tečko, oni tam chtějí. Odetko, pojď si. Mamino. No, mamino naší. Mm.